V roce 2002 trojice poslanců Klaus, Tlustý, Kocourek vypracovala návrh ústavního zákona pro, řekněme, vyrovnané veřejné finance. Když se kdokoliv dnes podívá na dostupnou stránku českého parlamentu, tak si může dobře zjistit, jak který poslanec hlasoval. Všichni ti křiklouni, kteří dnes tahají pana premiéra Nečase za uši, jak, co si to vůbec dovolil, že s fiskálním kompaktem nesouhlasil, tak shodou okolností v roce 2002 hlasovali pro odmítnutí tohoto návrhu. Čili nejlépe budou demonstrovat svoje přesvědčení, že Česká republika se má k fiskálnímu kompaktu připojit. Nejlépe to budou demonstrovat, když budou hlasovat pro vládní návrh finanční ústavy v České republice. A to bude, myslím, ten lakmusový papírek, který to ukáže. Pouze hlasování ukáže, žádné řeči.